To je straka závodník. Podívejte se, už jsme udělali balkon. To trénuje prej na závod. Koukněte, jak to trénuje. To je něco teda. Dívejte se na něj. To je krásný. To prej chce vyhrát závod. No. Takhle, když to natrénuje, tak možná, že ji vyhraje. No. To má jako zároveň už na turné. Na jakou? Běžeckou. Běžeckou, no, běžeckou závod. Ty brďo, tomu to jde. Rozi! Co? To je závodník. Kolik kolov ještě máš, Rozi? Ještě máš? Kolik máš ještě běhat? Co? Kolik kolo máš běhat ještě? Ha? Kolik to máš na 50 metrů, viď? Co? Rozi? Na 50 metrů máš, viď? Ještě prej chvíli. Tak. No takhle to běhá, no. Bude sportovkyně. To je něco teda. Takhle to je. To je závod na jedničku. Na skránu.